Partnerem Deskofobie je internetový obchod s deskovými a karetními hrami deskoland.cz. Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubrt, jsem referent pro Deskofobie. A pro dnešek opouštíme recenze, unboxingy a ostatní náročné žánry, opouštíme scénář a složitou postprodukci a vracíme se k mým kořenům, k hraní deskovek před kamerou. Pro dnešek jsem si pro nás připravil hru Eldritch Horror, jak již jsem před časem slíbil. Ke hře Eldritch Horror jsem již natočil unboxing, natočil jsem recenzi. Na všechno si můžete podívat v rámci videí Deskofobie. Takže můžeme opustit tu zbytečnou a namáhavou část představování této hry a můžeme se do ní rovnou, na ní rovnou vrhnout. Během tohoto prvního dílu natočím první kolo, popíšu všechno, co a jak jsem udělal, proč jsem to udělal, co jsem mohl udělat a neudělal jsem, abyste trošku lépe pochopili, jak ta hra se hraje. A od toho druhého kola dál už to prostě pofrčíme nějak rychleji, protože přece jenom tato hra může trvat i déle a nechcem u toho zas tak dlouho vědět, že ano. Takže, rychle na věc, posaďte se do židlí, zatímte si světla, připravte se na spoustu kapadel. Jdeme na to. Tak, co vidíte v tuto dobu? Na stole je rozložená hra pro dva hráče. Jeden hráč bude hrát s Lily Chen, což je mistryně bojových umění. Druhý hráč bude hrát se Silasem Marshem, což je námořník. Tato hra jde hrát i za jednu postavu, ale pak je trošku složitější obsáhnout tu celou mapu a ze hry se stane hra na honinou. Proto doporučuji i v jednom hráči uzmout se spíš takhle dvou postav. Budeme společně hrát proti Azathothovi. Je to prastarý, jehož výhoda v tuto chvíli pro nás je, že i když se probudí, což se pozná tím, že tady nějaká hodnota hrozby klesná na nulu. Normální prastarý se probudí, tak s ním pak musíte bojovat a hru nějak dohrávat. Azathoth, když se probudí, vlastně otáčí se ta karta a je tam kouzelná zmínka, že vyšetřovatelé prohráli, takže hra se pak nevleče, můžete to rovnou sklidit a je to občas i trochu rychlejší. Tak. Koukneme se teď trošku blíže na ty naše vyšetřovatele, koukneme se, co umí, co neumí a co jim hra od začátku hry nadělala do vínku. Jak jsem již říkal, Lily Chen je mistryně bojových umění. Začíná hru v Tokiu a za akci můžete zaplatit libovolný počet zdraví nebo příčetnosti a poté si obnovit stejný počet zdraví nebo příčetnosti. To znamená, že můžete krásně vlastně balancovat vaše ztráty a máte. Není problém, když máte stále podobná střetnutí, které vám jdou buď to do zdraví nebo do příčetnosti. Lily si s tím poradí a může to nějak přelívat. Jako pasivní schopnost má, že pokud si vylepšíme dovednost, můžeme si i hned vylepšit stejnou dovednost ještě jednou, což je úplně super. Jinak Lily Chen si na test vědomostí hází dvouma kostkama, na test vlivu také dvouma, stejně tak u testu postřehu. Sílu má na úrovni 4, takže to skutečně je to zabíječ monster. A síla vůle je na trojce, což taky není vůbec špatný. Nějaký základní výbavě, kterou má od začátku hry, má ochranný amulet, což je předmět, který dává bonus plus 1 na testy vůle během bojových střetnutí. Má králičí pacičku pro štěstí, což je tretka, která jí umožní jednou za kolo při vyhodnocení zkoušky opakovat hod jednou kostkou, což se opravdu taky může hodit, to uvidíte sami. Jinak, když otočíte tu kartu, tak tam vidíte právě, kde Lily Chen začíná hru, vidíte, jaké má to úvodní vybavení. A i tam je trošku nějaký text o tom, jaký je původ toho vyšetřovatele, jak se vzal, kde se vzal a proč zrovna on se pokouší zabránit tomu pravému zlu, aby trhlo na náš svět. Navíc ve hře Eldritch Horror, když přijdete o všechnu příčetnost nebo zdraví, tak se z vás stane objekt zájmu všech ostatních vyšetřovatelů, kteří vás mohou navštívit v nemocnici nebo blázinci, tam se sami setkat, splnit nějakou zkoušku a na základě toho můžou získat nějaký výhody pro celou skupinu. Takže to bylo Lily Chen, jdem si kouknout na Silase.
Silas Marsh je námořník, co znamená, že i jeho akce jsou zaměřený na hlavně na moře. Za akci může se přesunout o jedno políčko po lodní trase a poté provést jednu akci navíc. Takže hlavně na moři je Silas velice potentní. Pasivní schopnost má, že pokud si na políčku moře, vyšetřovatelé na tvém políčku házejí při vyhodnocení zkoušek jednu kostku navíc, což je úplně luxusní, a sám Silas se počítá jako tento vyšetřovatel, takže vždycky hází na moři o kostku navíc. Tak co týče schopností, vědomosti za jedna, vliv za tři, postřeh za tři, síla za tři, vůle za tři. Velice příjemný. A jako nějaký to své bevevení má Silas rybářskou síť. Ta mu umožní při vyhodnocení zkoušky síly během bojového střetnutí opakovat hod jednou kostkou. A navíc snižuje poškození způsobené nestvůrami, se kterými se střetá o jedna. Co to je poškození a podobně se koukneme, až budeme poprvé v nějakém střetnutí nestvůrou. O to určitě ochuzení nebudete, nebojte. Tak, ještě se koukneme na kartu prastarého, která nám udává úvodní úroveň hrozby na 15, což je celkem dost. Vždycky tady na té kartě je jsou statistiky pro vyznavače, to je taková univerzální nestvůra, která se tady bude objevovat a vždycky vlastně její schopnosti jsou popsány na kartě vyšetřovatele. Je tu vždycky nějaká speciální příprava. Na zelené políčko na stupnici znamení položíme jeden žeton tajemství. To můžeme rovnou udělat. Tak, pak tady máme instrukce k sestavení balíčku mýtů. To znamená, že v první části to balíčku bude jedna zelená karta mýtů, dvě žluté, jedna modrá a tak dále. A pomocí toho nám to bude dávkovat to, co se během té hry bude dít. Tak a pak je tady nějaká schopnost. Jakmile žeton znamení postoupí na zelené políčko stupnice znamení, posuneme žeton zkázy dopředu o jedna za každý žeton tajemství ležící na tomto políčku. Vzhledem k té přípravě už tam od začátku hry jeden ten žeton bude, asi nám tam budou nějak přibývat a nám se to nebude líbit, nevadí. Pak tu je, jakmile jsou vyřešena tři mystéria, vyšetřovatelé zvítězili, tak o to se my budeme snažit, o vyřešení těch mystérií. Tak a pak je tu instrukce, že jakmile a za to procitne, rozumějte, jakmile úroveň hrozby klesne na nulu, tak se otočí tato karta a vyhodnotí se efekt svět je zničen na zadní straně. A tu jsme trochu viděli, takže víme, co se stane. Spoiler alert, oh, ups, pozdě, no, nevadí. Tak. Tak na této straně stolu máme zásobu žetonů, máme tady spoustu karet, jsou to vlastně karty střetnutí, karty nějakých střetnutí na lokaci, je tu karta střetnutí na expedici, karta střetnutí v onom světě, promiňte, v jiném světě, nějaká obecná karta střetnutí, pak je tu balíček mystérií, to jsou ty mystéria, které budeme řešit, za chvilku si nějaké odhalíme, pak tu je balíček mýtů, ten budeme řešit vždy na konci kola a ten nám řekne, jak vlastně ten prastarý ovlivňuje ten svět. A co tu máme, jsou ještě výzkumné střetnutí, to je, když se budeme snažit řešit nějaké ty střetnutí vědecká na těch stopičkách, co se nám budou objevovat na té herní mapě. Určitě všechno brzo pochopíte, všechno bude vidět, takže se nebojte. Pokud něčemu byste nerozuměli, můžete mi napsat na Facebooku, můžete napsat komentář pod video. Odpovídám celkem obratem do týdne až dvou, takže určitě nebude problém, jo? Tak, myslím, že už jste všechno viděli a můžeme se pomalu vrhnout do hry. Před začátkem hry ještě potřeba udělat nějaký lehký. Umístit na ten plán pár věcí. V kartách najdete pár takových kartiček, které vám říkají, kolik čeho, v jakém počtu hráčů se na hrací plochu umístuje. Takže já, protože máme teda dva vyšetřovatele, tak jsem stavěl kartu s dvouma. To znamená, že se tam otevře tykon jedna brána a dáme na stůl jednu stopu. Přímá nestvůr teď řešit na šestí nemusíme. Každopádně, vždycky, když se otevře brána, tak tam nějaká ta nestvůrka se v ní objeví. Takže teď tohleto uděláme. Tak umístíme jednu bránu dle instrukce na tom přehledu. Vezmeme bránu z balíčku bran. Otočíme a je to Řím, je to teda
červená brána, má tam červené znamení. A na ní rovnou umístíme jednu nestvůru, náhodně z pytlíku. Pytlík obsahuje všechny nestvůry, kromě nestvůr epických, to jsou tyto červený se skoseným rohem. Takže tahám a vytáhl jsem vyznavače. To je právě ten takový obecný záporák, jeho statistiky jsou napsány na kartě prastarého. Jinak není to Arkham Horror, takže tady v té hře se můžete vždycky kouknout na to, jak je ten panác silný, co dělá a podobně, takže když tam budu koukat, tak to není podvádění. Tak dále máme na herní plán umístit jednu stopu. Zase máme tady nějaké stopy, náhodně vylosujeme. Na zadní straně je napsané, kam patří. Patří na políčko číslo 2. Jo, buď tam napsané město, Londýn, Istanbul, podobně, nebo číslo. Dvojka je tadyhle, někde na Havaji, nebo kde co to tam může být. Tak, potom ještě umístíme žeton expedice. A expedice je vždycky tam, co znázorňuje vrchní karta v balíčku expedic. Vidíme, tady jsou pyramidy, tak to dáme na pyramidy. Jo, pak tam jsou i karty z jiných lokací. Ale teď tam jsou pyramidy, takže můžeme na pyramidy, tam můžeme co jít hledat. Tak, tady nějaký označování tady toho znamení, ten vždycky začíná na zeleným, máme tam ten jeden žeton tajemství podle toho prastarého, taky podle prastarého máme na 15 žeton stavu té hrozby. A myslím si, že to je všecko. Tady dole ještě v levé dolní části tady nějaká zásoba věcí, které vy se můžete pokusit získat, když jste ve městě, nebo jsou to věci, zbraně, nějaký společníci nebo služby. Obecně se to tady v té české verzi označuje jako výhoda, takže to je zásoba výhod. Myslím si, že to je všecko. Ještě tady žeton prvního hráče, ten dáme třeba Silasovi. V pozdější fázi hry to, kde je první hráč, může být celkem důležitý, takže vždycky na konci kola se to je důležitý rozmyslet, kdo chceme, aby začínal, ale my trcháme takhle a můžeme začít první kolo. Ale jak můžeme začít první kolo, když nevíme, co máme dělat, že ano? No, protože jsme ještě neotočili tady první kartu mýtů, který musíme vyřešit. Tak, tento mýtus se jmenuje Předzvěst zkázy. Na noční obloze se objevuje měsíc Nemesis, všem viditelný ohlašuje hrozící zkázu. Tak, máme tady napsáno, jakmile vyšetřovatel zavře bránu, která odpovídá aktuálnímu znamení, může zaplatit jednu stopu a umístit na tu kartu jeden žeton tajemství. Pokud je na konci fáze mýtů na této kartě tolik žetonů tajemství, kolik je polovina hráčů, je toto mystérium vyřešeno. Takže co toto znamená? Potřebujeme stopu. Jedna je třeba tady právě na těch havajských ostrovech. A potřebujeme zavřít bránu, která je stejného typu, jako je označeno na tady na té stupnici znamení. Nám se tady to znamení bude postupně posouvat a každá brána má nějaký typ, třeba říma, červený typ. Takže my si můžeme zkusit naplánovat, že tady Lily Chen, že se vydá pro stopu a pak se nějak celkem rychle, obávám se, bude muset dopracovat k té bráně. Jo. Tak uvidíme, třeba nám to vyjde. Tak jo, vrhneme se na to po hlavě a je to určitě za chvíli hotové. Takže první hráč je Silas. A Silas může udělat dvě akce. Akcí může být pohyb, akce může být odpočinek, akce může být nějaká akce terénní postavy, akce může být příprava na cestu. Protože vy v rámci pohybu se můžete pohnout jenom o jedno místo a vy žádnou akci nemůžete udělat nikdy dvakrát v tom jednom kole. Pokud chcete být schopni posunout dál, tak se musíte na cestu řádně připravit. A to znamená koupit si lístek na vlak, případně na loď. Koupit si lístky můžete jenom, když jste ve městě, to jsou místa označená tímto symbolem. Krom nich známe ještě ty vodní místa nebo moře a známe divočinu. Takže když jste ve městě, tak si můžete koupit lístek. Co to znamená? Jsme v Sydney, tady jsou jenom morské cesty, nejsou tam železnice, takže si můžeme koupit plavenku. To je za jednu akci. A jako druhou akci můžu udělat pohyb po moři.
utažit tu plavenku a cestu po Moři si prodloužit a dostal jsem se až tady do nějaké Jihoafrické republiky. Každopádně Silas má schopnost, že se může posunout o jedno políčko po lodní trase a poté provést jednu akci navíc. Ale on nedělal akci pohyb, dělal vlastně akci své postavy, takže jako tu akci navíc se můžeme posunout a ještě by si mohl koupit tu plavenku někdy na příště. Takže jsme se posunuli o ty dvě políčka a ještě máme plavenku. Tak vrhneme se na Lily Chen. Důležitou akcí, kterou jsem nezmínil, je nákup nebo získávání věcí z té zásoby. Pokud jsme ve městě, tak si můžeme vlastně tak můžeme provést test vlivu, zkusit někoho ukecávat. Takže bychom vzali v případě Slase tři kostky, hodili jsme v této hře jsou základně v zásadě úspěchy 5 a 6, takže bychom spočítali počet úspěchů a za tolik bychom si mohli nakoupit. Vidíte, že kdybych teď jako skutečně nakupoval, tak jsem se mohl hodně rozšoupnout. Pokud nic nehodíme, nic si nemůžeme koupit, tak můžeme něco vyhodit tady z té nabídky, dát tam něco třeba jiného. A případně, pokud něco opravdu chceme, tak si můžeme vzít bankovní úvěr. Dostali bychom tady kartičku stavu dluh. Tady někde určitě brzo by byla. Tady karta dluhu. A mohli bychom si vlastně k našemu výsledku připočíst 2 úspěchy a koupit si něco dražšího. Každopádně mít dluh nemusí být vždy úplně OK, protože se může stát, že za váma někdo přijde a ty peníze bude chtít zpátky. Tak to je ještě jedna akce, kterou jsem nezmínil. Můžu být akce i na nějakých kartách vašich, jo, a vždycky je to uvozený plus tým slovem akce dvojtečka. Tak. Lily Chen bude celkem jednoduchý. Potřebujeme se dostat k té stopičce a pak potřebujeme pelášit do Říma. Ono, ta stopička, vidíte, že je na tom moři. Tam se nedá koupit plavenka, nic se tam nedá dělat, takže by tam pak byla celkem zapiklovaná. Takže co já udělám tady v Tokiu je, že si koupím plavenku. Stejně jako Silas, tak bude Lily Chen disponovat jednou plavenkou. A jako druhou akci, prostě sednu na loď a dostanu se až na ty Havajské ostrovy. Tak a to je celý. To byla fáze akcí hráčů a můžeme se vrhnout na fázi střetnutí. První se bude střetávat Silas a protože ve městě je to město, které nemá nějaký název jako Istanbul, Londýn nebo Buenos Aires, tak si máme kartu tady z obecných střetnutí. Tato karta má několik dělení na město, divočinu a moře. My jsme ve městě, takže si přečteme, co nám to střetnutí tady nabízí. Tak, zatímco si prohlížíš zboží, nikdo obchod přepadl. Zkusíme se s lupiči vypořádat. A pak je tam ikonka kvejk svalů. Tak, zkusíme to, jo? Jdeme se na to podívat. Tak, nejdřív je důležité se podívat, jak moc velký mačomén je Silas. Vidíme, že u síly má vlastně hodnotu 3, takže pro test síly použije 3 kostky. Test se pak dá jednoduše, vrhnou se kostky a potřebujeme aspoň jeden úspěch, to znamená 5 nebo 6. Takže já to vrhnu a uvidíme, co se stane. Máme 5, uspěli jsme a můžeme pokročovat ve čtení. Tak, pokud uspějem, bude ti mít obchodu velmi vděčný a můžeme si vzít jednu kartu výhody typu předmět ze zásoby nebo náhodně z balíčku. Tak, pokud bychom selhali, tak bychom ztratili do zdraví, dostali se po nose a navíc by nám ty zloději ukradli jednu kartu majetku typu předmět. No, teď tady jsou takové 2 filozofie. Nikdo se to přečte celý, plusy, mínusy, úspěch, neúspěch a potom vyřeší ten test. My to spíš hrajeme tak, že dojdeme ke zkoušce, provedeme ji a až pak si čteme ty, co se stalo. Ale to je asi víceméně na vás. Za odměnu si můžeme vzít nějaký předmět. Máme tady v zásobě knihu mýtický foliant, to zní nějak magicky. To asi pro našeho Silase nebude úplně ono. Máme tady šťastné cigareté pouzdro, to je nějaká tretka, která nám může přidávat nějaké hodnoty ke kostkám.
Máme tady nějakou fusačku, promiňte, Derringer, nějaká malá zbraň. A máme tu trochu větší zbraň. A víte co, já si tu zbraň nemu. Zbraň se tady v té hře vždycky hodí. Kdybychom si nevyrodili ze zásoby, tak bychom vzali tady balíček výhod a ze zhora bychom to otáčeli, dokud bychom nešli denarzli na předmět. Jo, takže bychom dostali místo toho tady nějaký revolver. To zamíchám, doplním nabídku. Bible krále Jakuba. Tak, tím jsme vyřešili toto střetnutí a může se na střetnutí vrhnout Lily Chen. Lily Chen je na moři, ale ona nebude chtít dělat nějaký místní střetnutí, ale bude se chtít pokusit získat tu stopu. Takže se musíme kouknout tady na ten balíček střetnutí, který náleží k našemu prastarému Kaza Totovi. Ještě jednou to jméno řeknu a tady se někdo objeví. A tady se to vyřeší. Tak jdeme se na to juknout. Takže teď je důležitý vidět, kde se nacházíme, jestli ve městě, v divočině nebo na moři. My jsme samozřejmě na moři, takže si můžeme přečíst tady tu spodní stranu té karty. Z nebe spadl světelkující kámen, který zničil tvou loď. Vezmi si tuto stopu. Ha! To bylo jednoduché. Takže stopa je naše, já si takhle připravím. Ale ono to ještě pokračuje. Snažíme se dostat k troskám, které nás udrží na hladině. A zase se budeme snažit uspět v testu síly. Lily Chen má sílu o hodnotě 4, takže toto nás určitě nemůže vystrašit. A popadnu 4 kostky, potupně vrhnu a vidíme tady 5 úspěch, takže teď tu jsme uspěli. A to nám nic nedělá, ale pokud bychom se lhali, tak nás stáhne spodní proud pod vodu a ztratili jsme 2 zdraví. Tak. Tu stopu, kterou jsem teda vzal z toho místa, kde Lily sídlí, dáme Lily do zásoby, kartu můžeme uklidit do spod balíčku, do spod toho balíčku výzkumných střetnutí. Tak, tím jsme ukončili fázi střetnutí a můžeme se vrhnout na fázi mýtů. No a když je fáze mýtů, tak se otočí tady vrchní karta z balíčku mýtů a jednoduše se vyřeší, tak uvidíme. Tak, ta karta se řeší vždycky od zhora dolů, zleva doprava, takže první se řeší tady ty ikonky v té vrchní části. Ta první ikonka znamená, že máme posunout žeton na stupnici znamení. Tak, posunem žeton na stupnici znamení. No, se nám tady trochu nebezpečně blíží ta červená. V době, jak bude červený symbol, tak chceme zavřít tu bránu. Čím jsme splnili v zadání toho mýtu. No, nevadí. Jdeme na další ikonku na té kartě. Další ikonka je příval Nestvůr. Když to je ta ikonka, tak do každé brány vyběhne Nestvůra, teda z každé brány, která odpovídá současnému znamení, přijde Nestvůrka. A těch Nestvůrek přijde tolik, kolik je tady specifikováno na té převerové kartičce, takže by tam přišla jedna Nestvůra. Ale současné znamení je modré a jediná brána, která je na mapě, je červená. To znamená, že by se to ten efekt nespustil. Pokud k tomuto dojde, tak se místo toho přívalu Nestvůr otevře brána. A brána se nám otevře v Arkhamu. A jak jsem už říkal, kdykoliv se otevře brána, tak z nějaká ta Nestvůrka stejně skočí. A tady přiběhla Nestvůrka barva z kosmu. A teď vám ukážu jednu věc. Tato Nestvůrka má v pravém horním rohu takový zelený symbol. Je to takový chapadílko, samozřejmě co jiného. A to znamená, že tato Nestvůrka má nějakou schopnost, která se spustí, když přijde na svět. Tak. A to nám teda říká, že jakmile se tato Nestvůra objeví, přesuní na políčko Tunguska. Takže místo, aby nám tady ta zelená barva z kosmu jezdila vlastně v oblasti Arkhamu, tak bude na Tungusce. Jo? Jednoduchý, jak facka. Já vím. A třetí symbol je velice jednoduchý, objeví se někde stopa. A zase těch stop se objeví tolik, kolik je tady
na tom přehledu těch symbolů, takže v případě dvou hráčů se objeví jedna stopa. Tak já tady zase vemu stopy, jednu náhodně vytáhnu, zjistím, že stopa patří do San Francisca, jo, je to tam napsaný, já nevím, vy to asi nevidíte, já to zkusím nějak přiblížit, abyste aspoň tu jednu měli šanci zmerčit, možná takhle to bude lepší. Tak, ale prostě asi mi budete muset věřit, je tam prostě napsáno San Francisco, jo. Tak, že já tam mám San Francisco a tam bude ta stopa. Takže jsme prodali ty symboly nahoře, pak si můžeme tady přečíst nějaký fluff. Vojáci ti odmítají vysvětlit, proč se musíš podrobit této kontrole. Pouhé dotazy, které pokládáš z tebe, dělají v jejich očích ještě více podezřelého. Takže máme tady hlídky na hranicích, je to déle trvající efekt a ten říká, jakmile tato karta vstoupí do hry, vedoucí vyšetřovatel, v našem případě to je právě sila, je to jako první hráč, zvolí jedno vyšetřovatele, který bude zpožděn. Takže to bude veselý. Samozřejmě, co znamená být zpožděn? Být zpožděn je v mých očích ten nejhorší a nejvíc nepříjemný efekt, který může nastat, a to je, že se takhle položíte postavičku a celý příští kolo jediné, co uděláte, je, že se takhle postavíte a to je celé. Jo. My už to teďko hrajeme, máme takový house rule, že vlastně to postavení jedna chce, takže máte šanci ještě něco udělat, ale teď tu budeme hrát podle pravidel, takže prostě příští kolo sila nic neudělá. Samozřejmě mohli bychom si brát Lily, ale ta má dost práce, takže ta radši ať pokračuje cestování. Tak, pak na této kartě je tento symbol, je to symbol zúčtování. Jsem tam občas se v rámci těch symbolů objeví ten červený a spustí se efekty všech věcí na hrací ploše, které mají ten červený symbol. Až tenhle ten symbol přijde do hry, tak tady vyřešíme. Každý vyšetřovatel na políčku města provede zkoušku postřehu a pokud ten daný selže, tak bude zpožděn. A vezme si kartu stavu zatčení. Velice příjemné. No a poté tuto kartu bude moct odhodit pryč. Tak já tu kartu dám někam sem na stůl, ať nám to připomíná, že ji musíme nějak řešit. No a přátelé, tohleto je konec prvního kola. Takže jak jsem řekl, i konec prvního dílu tohoto hraní hry Eldritch Horror. Já se budu těšit snad příště na další kola a na to, jak tuto hru spolu dohrajeme. A zatím na viděnou, naslyšenou a ahoj.